i současťou. Jak tomu tam mám argument, protože jakoby nenapadá mě, že by se někdy stalo to, že by někdo banoval lidi jako v rámci komunity. No, iba u Evridža. A hlavně, a tak Michal je prostě úplně ty vole jako jiný Míško, vesmír. Míško je svoje vlastná prostě. Kategorie. Máš prostě jakoby český streamery, slovenský streamery a potom Evridže, jo.